Katko, nechci ti kazit iluze, ale tohle Charlie určitě neocení. To já samozřejmě vím. Tak proč se snažíš, když stejně udělal všechno pro to, aby nemohla stavět? On toho nechá, až pochopí, že nepotřebuju ochránit. A to chceš udělat jak? Půjdu pryč. Jak pryč? Řeknu to úplně jednoduše. Musím zmizet z města. To je pěkná blbost. Není, to je naprosto reálný plán. Počkat, kam chceš odjet? Chceme odjet my oba. Odstěhujeme se za tetou do Humpolce. Nikam nejedu, já to tady mám rád. Ale nemáš, ty tady nemáš ani žádný kamarád. A tam v Humpolci je budu mít? Hleda, že bych tam potkal Hliníka. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.